Dopomínal si zastavit. Teda, jako... Pojď to najít se zpátky, takhle. Tady to přepneš a jde to zpátky. Už to jede. Ty vypadá jak ta singrovka, že? No, už to jde. Tak, super. To je fakt hezký, ty. Co tě dělá? Vána za ty stromky, že se to dělá v takovém balení, myslím, co mi dělá. Za ty stojí dost. Jo. Peněze. Tak ty můžeš s tou 550 kolou. Pošlem taky sem, na první kolej. Když takhle přejedeš. Vybereš si mašinu. A ne, naplno, jo. Čekej, musím to dělat před. Tak. A tak nějak do půlky jenom. No, můžeš jet. Nezapomeň zastavit na první kolej. Ježíš, už je to tato, ten by si vlezl do vnitř. Když jdu k toho, chce přidat. No, to jsem se. Ještě, když máš tu jednu, to natání. Takovou dlouho jsem je? No. A tím pošlu na druhou stranu. Ono to tady funguje na vratých smyčkách, to znamená, že šery do týhle týdny je. To bylo, že tak z toho samým zase vyjede, to znamená dáme taky. A on se to točí pod tím lesem, tady se to točí jakoby v tomhle tom. Takže pak, když ten dva kouří, tak záleží, jak si střídne tu větku, hlavně přestaví. Tak jednou přijede zprava, jednou zleva. A další smyčka je vlastně celý tam, že celý den to bohá, tam bude příští opuš kamenu, on má tam stát ještě. Tam navede vlčka, ale bude tam skoro skotka na tom. Tak to je pomoha. Stůj, stůj. Navede čtvrtí. A je trochu chybka. Tak si vždycky zakecáme, to zapomínáme třeba dva dýrky. No a můžeš jet. Pois